fantastic enthusiasm we have for Formula One here in the United States of America. And it's an enthusiasm born from generations of memorable Grand Prix racing. Bruce McLaren took his maiden victory at Sebring way back in 1959, and John Watson's 1983 victory at Long Beach, well, that still holds the record for the lowest ever starting position for a race winner. We're racing today then in Travis County, Texas, where 20 corners and speeds of up to 200 miles an hour await us on this magnificent racetrack. It's 60% full throttle with plenty of good opportunities to pass, especially through the two DRS zones into turn one and at the end of the long back straight into turn 12. What a race we have in store today. With me today is Anthony Davidson, a man who knows this circuit quite well. Why do you think, though, Ants, that this Grand Prix has now found such huge success since returning to the calendar in 2012? Well, full credit to the race promoters. They have a Grand Prix in a part of the country famed for its love of motorsport, and they do a fantastic job of advertising it to the right crowd, and then satisfying them when they're here with excellent facilities. It also tends to help when the circuit itself is good, and that's definitely true here. The layout is interesting and it produces some exciting action. Hosting a thrilling title decider like we had in 2015 wouldn't hurt either, so the pressure's on then to maintain that kind of quality here today. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. It's Ferrari in pole position then, and P2 goes to Daniel Ricciardo. A strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Vettel, Valtteri Bottas and Hülkenberg, Verstappen, Ocon, Magnussen and Fernando Alonso, Grosjean, Perez, Charles Leclerc and Van Dorn, Sainz, Gasly, Brendan Hartley and Lance Stroll, Ericsson and Sergei Sorokin rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Okay, you can brake late into one because of the incline. It's a slow corner though, so make sure you stay out of trouble. Good luck! Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u čtvrtého závodu od konce sedmé sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Opustili jsme asijskou část a přesunuli jsme se sem do Spojených států na okruh Amerik. Pozor, rozbíte zadní křídlo, to znamená... DRS is offline. Přesně tak, žádné DRS-ko. No na první dvě kola to zase takový problém nebude. Daniela Ricciarda nesmí se k ní dostat. Mm.
zbraň útok, mi dostane Nika Hulkenberga! Sakra! That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Ty vole, teď to tady se moc mítlo. No ale za toho to mít. Já velký dvojče Fettle Ricciardo ujela. Ricciardo nám vzal jemný kusko. Tak pomenuje Nesko. A připravujme ty window. Tak a Hulkenberg má skvělé zadní křídlo a na to je útok, už je vedle mě. Můžu se od něj trochu odlepit. Tak zajedu do toho tady ještě opoží. Ale pozor, Ricciardo se dostává před Sebastiana Fettla. Ricciardo jde na první místo. Gap to car in front is 7.5 seconds. 10 sekundy na první místo Sebastiana Fettla. Ricciardo nem kell még a sikola. Ajaj, egy időbok ki. Tehát azt nem bokse. Tak így is bokse, úgy is valami feje, Sergej Sirotkin. Strategy complete. See these tires through to the end now.
jsem tak to nejlepší outlap. Vypadává na tu zvuk, on si nic dá. Tak už boku zajel, už můžu mít kolika Sebastian Vettel. Verstappen zůstává na závodní dráze, stejně jako Hamilton asi. Ty vole, teď jsem to tady. Musí vyjet před dvojici Verstappen Hamilton, jestli se mi to ale povede, to teda nevím. Udržel jsem si pozici před Valtterem Bottasem a řekl se díky svým našim mechanikům posunul zpátky před Ricciarda. Max Verstappen a Lewis Hamilton. Tak teďka jsem byl výrazně mimo. A to není na super soft, tak to sám taky vidím. Jsou jak Verstappen, tak Hamilton a jedna i další. Ten jako přirovnou jedoucí Sergej Sirotkin. Jsem zpátky na třetím místě. Je to zbytný bod o směs. Takže teď se to výrazně pomáhá, že Ricciardo je za ní. Takže přijdu jenom o 3 body v šampionátu. Fuel
zvládat. Teď už mě Hamilton dojel. Má stopné zemní křídlo. A vrazil do mě! Zraní to Bottas, Verstappen, Hülkenberg. Stopené zadní křídlo! Are you okay? Tak, that was a asi fotoval mě. Okay, vidím, že vedle mě. Já vezmu to tam! Vrací a došlo na výtky kontaktu. Tak na první to padá celý zpět. A Hamilton opět zkouší další útok. Ten se opět dostal přede mě. Kontakt! Right, so we've been looking at the damage and we think you should be okay to continue. It'll cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race. Budeme u konce závodu, nemá cenu teďka. Kontakt se zahymem dám, už je tam do píče! Promiňte za tohle to, co jsem řekl, ale... Tady ještě jednou. A tady Bottas. Na ně prostě najel.
strana hodně těžká. Hamilton opět mini to půjde přede mě. A další kontakt s Hamiltonem. Na pět kol. Teďka přidám, zatlačím. Tak on tam teď kopne za ní křídlo. A využiju toho teďka Max Verstappen. Ty vole, ty. The gap to the car ahead is 17.5 seconds. Kopení tam už jídlem. A proč se to tady zkouší? Jaké bude složení nastupních vítězů? Budou tam obě Ferrari? Oba Red Bulli nebo Ferrari, Red Bull a Mercedes? A nebo tam bude někdo jiný? Já jsem to trochu ne... Na Hamilton využiju útoku Verstappena. A už je teď čitý on. Jenom si také mohli vidět. Jak si představě ještě musel bránit útok, když se tady vlátil jeho Bottase. A Hamilton do mě najel. A vyžuje toho buta, jsem se mi toho taky chtěl využít. Ale na tři kola. A ale tady buta také zkouší. Útok. A tenhle se bude nás dojít zbytek startovního pole. Najdeme do posledního kola tohoto závodu. Proč má skopené za ním křídlo? Vettel projíždí, najíždí do předposlední zatáčky a zase.
No tak tohle ne. Vettel vyjazd 18. zatáčky, najíždí do předposlední zatáčky. Vettel vyjazd poslední zatáčky, najíždí do zatáčky, poslední. Vyjazd do zatáčky, poslední. A Vettel vyhrává velkou cenu USA před Danielem Ricciardem. Už moc šancí není. A je to třetí místo pro mě! Třetí místo pro mě! Ubránil jsem stupně vítězů na zdry poškození předního křídla. Jo, fantastický závod to byl. A pokud vidím, tak všech 20 dětů bylo do cíle. Esteban Ocon na 9. místě je spokojený. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. And now let's take a look at the driver's Hamilton, 6. Max Verstappen, 7. Hülkenberg, 8. Magnussen, 9. Ocon a 10. Pierre Gasly. Mimo body, Sergio Perez, Carlos Sainz, Fernando Alonso, Brendan Hartley, Romain Grosjean, Charles Leclerc, Toto Sando, Marcus Ericsson, Lance Stroll a Sergei Sirotkin. Ferrari extend their lead at the top of the championship. It was also a strong Grand Prix from Haas F1 this weekend. Podívat, tak fantastic work from the American team. Magnussen se posunul ze 17. místa na místo 15. Jak před Sergej Sirotkina, tak před Tofla Sandorna. Páru konstruktérů se Haas posunul před McLaren. A tohle by bylo z dnešního dílu všechno, já děkuji, že jste se dívali a zatím na sledanou.